Takže nazdar, tohle je můj tutoriál, vlastně jak si rootnout telefon. Root je vlastně část telefonu, do které vlastně nemůžete vstoupit, nemůžete z ní nic smazat. A vlastně když si to rootnete ten telefon, tak vlastně tu zakázanou oblast vlastně můžete z ní mazat různé složky, předělat prostě nějaký věci s Androidem. Je to jako docela, někdy to může být jako nebezpečný, jo, když třeba to smažete něco hlavního, ale já si myslím, že nejste tak blbí, aby se to smazali. No vlastně je to dobrý k tomu, že myslím, že můžete stahovat z Google Play i věci, které jsou placené, tak si je můžete stáhnout zdarma, to za prvý, a za druhý můžete natáčet videa, jako zrovna teď já, ty tutoriály. No jenže, já se omlouvám, že se mi to tak seká, jako jak vidíte, ale to je kvůli tomu, že jsem si dal rozlišení na max, abyste na to aspoň viděli. No, vlastně jak se ho rootnout? No, potřebujete k tomu čínskou aplikaci, jako tady vidíte tady tu kotvu, takovou, je to vlastně čínská aplikace, která vám root na telefon. Tady máte různé ikonky, vlastně kliknete na tuhle kotvu, tady nahoře na ten root, ale já to jako dělat nebudu. No vlastně, vidíte, jako já už to root mám, takže já tady nemám vlastně aplikace nebo hry, který mají povolení přístup prostě k té části telefonu, aby mohly být třeba lepší. Například Clean Master, to je čistič, a díky tomu, že mám telefon rootlej, tak ten Clean Master může čistit věci, které jsou vlastně jakoby v té zakázané části, takže mi to čistí vlastně víc. Takže to je vlastně hodně dobrý. No vlastně v podstatě vykliknete na tuhle kotvu, vám se tady ukáže takový kolečko a dole nějaký prostě načítání a prostě procenta. A až tam budete mít 100, tak to znamená, že už to máte rootlý. Pro jistotu ještě chvilku, nějakých 5 sekund počkejte a pak odsaď věte a měli byste ho mít rootley, takže byste to měli vyzkoušet tím, že byste si měli stáhnout nějakou aplikaci na těch natáčení videí diva, tak a potom by vám to mělo jít teda. Tak vlastně tohle to bylo vlastně jak se to nejjednodušeji prostě udělat. A vlastně kde najdem tu aplikaci, ten root. To vám hned ukážu. Já použiju moji Operu, protože se mi zdá, že je rychlá. Tak a tady nahoře máte už vlastně tu adresu, kde stáhnu tu aplikaci. www.mg.com/m/. Počkejte, já jenom jít. Počkám, až se mi to načte, vlastně mám to načte nějakou tuhletu, počkat, stránku japonskou, čínskou. A pokud vlastně máte Google Home, tak se vám to jako i přeloží. Tady kliknete na to zelený, jak tady máte. Tady jak máte také tu šipečku a tam jako takovou tu vanu. Tak na to vlastně kliknete a ono se vám začne stahovat. To jako dělat nebudu, tady prostě máte různé věci, co to dělá. To spíš musíte mít překladačno, jako máte v Google Chromu. No prostě jednoduše kliknete na ten zelený čtvereček, ona se vám to stáhne, nainstalujete. A pak prostě uděláte to, co jsem vám před chvilkou ukazoval. No tak tohle to bylo tutoriál, to nejjednodušeji udělat. Lajkujte, sdílejte, koment. Tak čau.